Tak dobrý den všem, poprosím vás, jestli se nějak v rychlosti teďka usadíte. Bylo mi sice řečeno, že tady bude nějaký stádový syndrom, že tak asi 5 minut po začátku se tady objeví nejvíc lidí, ale uvidíme, jak to nakonec dopadne. Já asi teda začnu s nějakou agendou, to pak asi nebude moc zajímat i ty později příchozí, takže jak můžete teďka vidět na tom slajdu, tak jmenuji se Ondřej Česák, chci vás teda ne asi přivítat, ale díky, že jste takhle mě přivítali tady v tomhle tom odpolední a že i tak se prostě v pátek, kdy jste natěšený na volby, jste se tady sešli v takovém jiném počtu. Moje přednáška se teda bude jmenovat Data jsou na nic nebo Samotná data jsou na nic a měli bychom tady strávit nějakých cca 20 minut, tak jsem si to připravil, takže bychom to neměli přetáhnout, je tam nějaký prostor ještě na dotazy, případně tady soutěže, ke kterým se dostanu. A co se týče těch soutěží, tak nakonec jsem si teďka musel rozmyslet, protože jsem toho dostal nakonec víc, než jsem si myslel, nebo hlavně víc druhů věcí. Mám tam nějaké otázky na vás, protože moje ambice úplně není, že vás tady něčím ohromím, úplně nějakou novou teorií, se naučíte něco strašně nového. Spíš jde o to, že doufám, že už jste se v tomhle, s tom, co já budu přednášet těch datech, už jste jako vzdělaní, jako studenti VŠE a budou tam spíš nějaké jako pro vás osvěžující otázky, za to můžete tady něco získat, jsou tam nějaký brýle, knížky a tak dále. Poprosím vás pak, když řeknu tu otázku, tak se prostě normálně přihlaste, já vás vyvolám. Budu se snažit vyvolat toho, kdo se přihlásil první, možná to nebudu zvládat, ale pak vás poprosím, abyste sem přišli, ten to odpoví správně a něco si tady vybrali. Asi teďka nebude v mých silách distribuovat zrovna knížku tamhle prostě do řady D14, nebo nevím, jak je to tady označený. Takže to je k té soutěži. A už jsem řekl, že to bude teda těch 20 minut, takže můžeme začít, a těch 20 minut opravdu je. Nejdřív teda něco o mně, to bude zhruba půlka přednášky, ale jmenuji se teda Ondřej Česák a v současné době jsem se teda tady popsal jako IT specialista pracující v oblasti procesní automatizace, konkrétně teďka ve Škoda Auto, proto vlastně tady s váma mluvím, kde mám hlavně na starosti jak business analýzu, tak procesní analýzu a jelikož jsem tak trochu lepší či horší mluvčí za náš tým, tak zrovna jsem tady já a ne některý z mých kolegů. Co jsem tady nedal a co jsem chtěl zmínit je, že i jako vy, tak i já jsem kdysi studoval a co bych vám chtěl doporučit z osobního hlediska je, nevím, jak je to teďka v té době covidový, ale jestli máte nějakou možnost vycestovat na Erasmus, mobilitu, jakkoliv se to zrovna u vás jmenuje, protože já jsem chodil na UHKčko, to je takové město na východ od Prahy, to není důležitý. A, takže pokud máte tu možnost někam vycestovat, rozhodně vycestujte, protože možná si říkáte, jako já v té době chci hlavně vystudovat, jít do práce, a pak vlastně budu cestovat, protože na to budu mít i peníze. Tak máte pravdu, akorát, že vůbec. Jo? Takže tohle ta příležitost se už opakovat nebude. Ta práce vám fakt neuteče, a i když vás budu tady lákat na ty stáže a takové věci, ale opravdu chci jenom říct, že pokud máte možnost vycestovat, tak vycestujte. Ať to dál už nezdržuju, tak ta moje profesní kariéra, teda nějak jsem ukončil studium v roce 2017, tam jsem začal pracovat jako junior analytik tady v nejmenovaný nebankovní instituci. Nedoporučuji vám se tam učit peníze. Když jsem tam skončil, tak jsem pak zkusil práci datového analytika. Ta práce mi úplně nesedla, ale zrovna ty lidi v téhle společnosti jsou fajn. Máte tam možnost full remote, jednou akorát za týden se jede v pondělí do Prahy na nějaký velký stand-up, takže kdybyste měli spíš zájem nějaký full remote, nějaký prostě startup, tak tenhle ten bystý, co tam mám zmíněný, můžu doporučit. Ale kam vás já budu lákat, kam já jsem se sám přilákal, tak je teda Škoda Auto, kde teďka v současné době pracuji jako IT business analytik, těch názvů tam je hodně, ale furt je to prostě jeden na ten samej analytik. Jak jsem řekl, tak pracuji na tom oddělení procesní automatizace, to bude ještě důležitý, ale pro teďka skočíme dál. Tak, to jsem se představil já a chtěl bych, abyste se představili i trochu vy. Uděláme to nějakou formou potvrzení hypotéz a zdvihání rukou, protože já jsem očekával, že tady budou hlavně studenti, tak poprosím teďka, jestli zdvihne ruku každý, kdo je student. Super, tak to je skoro jako polovina, dobře. Tak a z těch studentů mě zajímalo, nebo teda ty ostatní jste jako pracující, jestli zdvihnete ruce jako už full time a tady jste prostě fakt šli se na mě přijít podívat. To je krásný, to je jako svým způsobem krásný, takhle si utrhnout z vlastní práce
přijít se podívat na ten festival, to je fajn. Z těch studentů mě ještě zajímalo, měl jsem takovou hypotézu, že nejvíc vás tady bude asi ta data analytika, jestli zdvihnete ruku, kde tady z tohohle oboru. No je to skoro teda jako půlka z půlky. A co mě teda nejsympatičtější, protože sám jsem to studoval, když jinde je ten informační management, je tady někdo z informačního managementu, tak já jsem tady, dobře, super. Takže díky za to. A první vlastně soutěžní otázka, za kterou se pak budete moct tady něco vybrat. Co vidíme teďka na obrázku? A prosím se přihlásit, nebojte se říct, co vás napadne, tak prosím kolegu. Je to tak, je to tak. Čekal jsem, že někdo začne s těma harddiskama, ale je to právě spousta těch potenciálních dat, takže já vás poprosím, jestli chcete hned nebo po přednášce, můžete si tady vybrat buď tušku, knížečku nebo tak. Jen jsem zapomněl zmínit, že tenhle ten ENIAC je až za závěrečnou otázku. Takže ten pak předám já sám. Tak, co jsem tímhle s tím obrázkem chtěl říct, je, že tak toto vlastně pak probíhá ve většině firem. A tenhle ten obrázek přesně říká, proč jako data na nic. Jo? Ale je to úplně v pořádku si to přiznat, protože to je prostě krok nula nebo jedna. Vy nejdřív někde musíte ty data ukládat, abyste s nima mohli dál pracovat. To, kde je jako problém, zakopaný pes je, když vlastně v tom biznisu tím skončí vlastně. My jsme dobrý v ukládání dat, ze získávání dat, tak budeme furt získávat. Ale to je špatně. A špatně je to v tom z jednoduchého hlediska. Tohle to něco stojí. A když s tím nic neděláte, tak vám to jenom vytváří náklady, nic vám to nepřináší. Takže to je ten první pohled, proč říkám, že data jsou na nic. Protože pokud si to v biznisu neuvědomí, v IT to všichni vědí, tak prostě data jsou náklady, něco to stojí. A jedno, jestli máte prostě 5 giga dat nebo 500 terabajtů dat. Prostě nejste lepší společnost tím, že máte víc harddisků někde ve skladišti. Tak, teďka bude další soutěžní otázka. Připravil jsem si tady datovou hierarchii, máme tam pojmy jako informace, rozhodnutí, data a znalosti. A mě by teď zajímalo, jestli to někdo za cokoliv kromě ENIACa si prostě seřadí správně po tom, co zdvihne ruku. Tak tamhle kolega byl úplně první, tak poprosím. Data budou první, pak jsou informace, znalosti a rozhodnutí. Jo, jo, je to přesně tak. Takže vás poprosím, jestli chcete hned, než vám třeba někdo něco vyfoukne, co tady je, není víckrát, ale tak klidně se pak tady zastavte a vemte si, co budete chtít, kromě toho ENIACa, jak jsem říkal. Tak. Zkusím, jestli mě to pustí dál. Tak, další zase teďka otázka, jenom než si tu hierarchii popíšeme, seřadíme. Co vidíme, kromě toho, že to je Excel, co teďka tady vidíme na obrázku? Jsou to data nebo informace? Tak poprosím slečnu. Jo, jsou to data. A řeknete mi třeba proč? Protože z ní ještě nemáme tu informaci, iba vidíme hole data. Tak. A jestli vás můžete potrápit, máte nějaký příklad, jak byste třeba z tohohle vytvořila nějakou informaci, hodnotnější než to, co je teďka na tom slajdu? Tak nějakou analýzou, regresí. Nějakou. Tak, tak. To možná jsou jako až silný slova zrovna tenhle ten dataset, ale úplně třeba jednoduše, jako každopádně si klidně vyberte teď nebo potom. Ta výhoda toho tady je, že proč to jsou data, je v tom, že kdybychom z toho chtěli nějakou informaci, tak prostě teďka z toho nic nemáme, ale můžeme si z toho získat počet mužů, lidí, můžeme zjistit, jaký věkový průměr na marketingu a tak dále. To už bude nějaká informace, ale tohle, když někomu dáte, tak on s tím jako žádný peníze prostě nevydělá. Tak, skočíme dále. Já, tak, tady už zase budu jako něco chvíli povídat já, ale přeci jen se ještě zeptám, jestli mi někdo chce definovat, co to jsou vlastně data, nebo jak vy je vnímáte. Těch pohledů je hodně, takže nemusíte se bát. A jestli chce někdo zvihnout ruku a říct, co jsou data, tak prosím, jinak já si v hlavě napočítám do něčeho malého, tak poprosím kolegu. Přesně, přesně. Prostě nějaký záznam, nějaký údaje, prostě empirický zápis, popis něčeho, vlastnosti člověka, kohokoliv. Jako jsme to měli tam předtím, je to prostě v Excelu nějaký strukturovaný data a to je prostě náš ten krok nula. Bez toho se teda dál jako nepohneme. Ale i tak je tady nějaká lajna, ke který se za chvíli dostaneme. Teďka jsou fakt ty data jako na nic, když tam skončíme. Když tam skončíme, jsou na nic. To, aby jsme z toho získali informace, tak musíme jim dát nějaký význam. A to uděláme klasicky nějakou operací, třeba ETL, to už určitě znáte. Dáte tomu prostě nějaký význam, máme nějaké metriky, máme nějaké průměry, máme nějaké sumy, máme vlastně co prezentovat. A ta moje následující otázka teďka je, jestli víte, proč já jsem vlastně tady znázornil tu čáru a co podle mě jakoby
rozděluje tyhle ty dvě oblasti. Tam, kam tím mířím, je, že rozděluje vlastně to, kdo to buď tvoří nebo používá na jedné straně nebo na druhý. Tak, prosím ještě ten kolegu. Možná, že ta první část se spíš jakoby zaměřuje na ten, dejme tomu, nějaký IT aspekt, a pak jakoby ta druhá část už je víc právě k tomu biznesu, že právě... Jo, jo. V podstatě jo, takže už tady máte vlastně jako druhou věc tady. Tam, kam já jsem tím mířil, kolega měl pravdu, je to v tom, že když se prostě odhalím, tak já, že pracuji v tom týmu procesní automatizace, tak já jsem tady v téhle části, kde jsou v podstatě jako data na nic. To, co já přináším biznisu, je, že já jim nějak automaticky můžu ty data získat, takže nemusí každý ráno v 5 stávat a stahovat si něco z nějakého systému, zjistit, čekat u toho 20 minut a pak s tím něco dělat. Dále jako nahrazují jejich práci, že po tom 20-minutovém čekání nemusí jít prostě do toho Excelu, spustit při nejhorším makro, o kterým nevědí, co vůbec dělá, při nejlepším, že si napíšou, ne, to SQL zmiňovat nebudu, prostě, že si vykopírou nějaký sloupečky a tak dále. Takže to je ta část, kde vlastně není jako žádná inteligence potřeba. Tam je prostě nějaký referent jakoby z biznisového světa, který při vší úctě k referentovi vlastně jako není potřeba. My toho referenta nebo nějaký strojový zpracování chceme dostat do téhle pravé strany, kde právě může být ten biznis obecně vzato nějaká inteligence. Ta nejlépe ta přirozená lidská, ta umělá, já bych řekl, že neexistuje, ale pro někoho to je třeba zvuková analýza nebo něco takového. Proč tam jsou ty znalosti? Vy, tady je ta dělící čára, je taky v tom, že vy ty data zpracujete a ten business se prostě potřebuje vidět. Musíte mu je nějak ukázat, je tam ten business intelligence. Bez toho, když ty informace neuvidí, nic se nestane. A obecně za to, co přináší pak ten business a proč tam je, tak vy máte vlastně informaci a ten specialista nejlépe ví o některých jako skutečnostech a věcech navíc. Kdybych se vrátil k tomu Excelu, tak on třeba může dostat ty informace o tom, kdo tam přesně pracuje, nějaký ty metriky a tak dále. A to, on, co on tam přinese, je třeba, že ví ze společnosti, že prostě existuje nějaký pojem jako diverzita, má tam být prostě, dámy odpustí, třeba 30% manažerek, takže on ví, aha, my máme jen 20% manažerek a s tou znalostí už to spojí s know-how a může s tím něco dělat. Stejně tak může být třeba podle nějaký teorie vyhoření, že ví, že pokud je manažerovi víc než 54, tak v průměru prostě z 90% vyhoří a je pak nepoužitelný, takže ho třeba spíš přerotují na nějakou pozici, kde on bude školit ty mladší manažery. A to je pak už nějaký to know-how, že stahujete ten kontext k těm datům a informacím zvenku a můžete se na základě toho rozhodovat. Důležitá věc tady je, že rozhodnutí můžete mít třeba obecně dvojího typu, a můžete tam mít buď, že se rozhodujete na základě intuice, a nebo se můžete rozhodovat prostě na základě dat, myslet datově. A tam se prostě chceme všichni dostat. Nebo my s IT se tam chceme dostat a dostáváme tam ten biznis. Tak, tady se napiju a poprosím, jestli mi někdo řekne, co jsem myslel tímhle obrázkem. Dobře, pokud to někdo nechce zkusit, tak je to jenom velice takový jako nadnesený nějaký příklad prostě z biznisu, jak to pak jako v práci analytika třeba za vás vypadá, že on za váma někdo přijde a řekne vám, já chci prostě ten čtvrtý krok, já chci to rozhodnutí, já chci tu business intelligence. Kde to je? A vy prostě jako, a kde jsou jako data? Vy chcete ten krok 1, oni chtějí krok 4 a pak už se to tam bije. Jedna reálná věc, co se mi stala, která se s tím tolik nesouvisí, je, že někdo přišel z biznisu a říkal mi, že potřebuje big data. A já říkám, OK, na co potřebujete jako big data? No prostě na tehle Excel. A říkám, jak jako na tehle Excel? No on má 500 mega, ho nemůžu otevřít, takže už to jsou prostě jako asi big data. A říkám, no to buď jsou big data, nebo to je úplná blbost. Jo? A myslím, že asi víte, co to je. Ale ta důležitá věc je, nevím, jestli znáte třeba YouTube kanál Petra Máry, tak ten se označuje za technologického evangelistu. A i když budete třeba datový analytik, tak svým způsobem byste měli být i takový jako datový evangelista. Protože vám to třeba teďka tady všechno přijde úsměvný, to, co já vám říkám vlastně, to vám říkali v prváku, člověče, co tady děláš. Ta důležitá jako informace je v tom, že když se setkáte s tím biznisem, tak on to prostě jako neví.
ani tyhle pro vás základní věci. Nemůžu mluvit třeba za VŠE, myslím, že jako v silabech to většinou není, ale váš zákazník nemusí být vždycky vzdělaný vysokoškolák. Může to být prostě středoškolák z obchodní akademie, může za váma přijít někdo ze svařovny, kdo ví, jak svařovat a jenom o těch datech ví, že mu tady někdo dal nějaký měřák, tamhle mu to ukazuje na obrazovce, ale on by chtěl jako ještě tehle ten koláčový grafík a víc o tom vlastně neví. Takže za vás je pak dobrý počítat nejen s tou datovou hierarchií, která je teďka tady převlečená v té třívrstvé architektuře pro business intelligence, ale tohle z toho, jak se vy pak musíte předat i tomu zákazníkovi, protože nejhorší je, když vy mu vlastně dodáte nějaký black box. On přijde a řekne, já chci analytiku. A vy řeknete, super, dej mi milion a za půl roku přijdete s analytikou. Dáte mu notebook a řeknete, to je tvoje analytika. Ale on se pak jakoby dozví, tyjo, vy jste mi tady počítali, že když auto ponořím do Slaného roztoku, tak zrezne, no to jsem jako věděl bez té analytiky. Ale vy řeknete, zadání byla analytika. Takže důležitý je tomu uživateli to osvětlit, říct mu, že on sice chce jakoby začít tam nahoře, já chci konzumovat report, chci nějakou vizualizaci, chci už ty čísla. No ale vy musíte říct, OK, ale to je prostě poslední krok. Když ty chceš vizualizovat, tak nejdřív musíš říct, co tam, když půjdu odzadu, co tam vlastně chcete vidět, jaký grafy, jestli budou koláčový, budou takový, makový a tak dále. Když chceš ale ty grafy, tak nejdřív musíš spočítat. Potřebuješ nějaký vzorečky, jak vypočítat metriky, ty průměry, co jsou vlastně ty hodnoty, které jsou pro tebe důležitý. No a když mu řeknete, jak to spočítat, a on pořád vůbec neví, co po něm chcete, tak mu řeknete, to se samozřejmě bude počítat nad těma datama, který vy nám poskytnete z těch zdrojových systémů dat, a můžete to zase obrátit a jít s ním zase jako od zhora až nahoru. Jo? A vlastně s ním vytvořit to zadání. To je jakoby z mýho pohledu ve Škodovce i kolikrát, jako i mimo, když jsem pracoval ve Škodovce, ten největší problém. Fakt se to jako může zdát úsměvný, ale pak je ta realita. Zákazník přijde, já chci začít na prvním patře a vy řeknete, co základy. Nerozumíte si nejdřív. Takže jako někomu můžete vyslat, jak se staví barák, tak je dobrý taky tomu zákazníku nejdřív říct, hele, chápu, že chceš tu analytiku, ale víš vůbec, jak se takový projekt staví? Ne, pojďme si dát půl hodinku, já ti to řeknu a on se nad tím aspoň pak může pořádně líp zamyslet. To je teda tato architektura. Máme tu další soutěžní otázku a to je takzvaných jako pět pohledů na data, což nevím, jestli je v nějakém syllabusu, to je oficiální. Já to znám od mýho nadřízeného Jarderise, jakožto jeho takový know-how. A máme tady pět pohledů, jak se na data můžete dívat a který vám je můžou proměnit prostě na hromadu ničeho. Takže ty pohledy můžou být legislativní, matematický, obchodní, společenský nebo technologický. A teďka ta otázka je, jestli někdo zvihne ruku a uhodne, jaký dva já jsem vybral jako teď v současné době nejkritičtější, který vám ty vaše data můžou poslat úplně do kopru. Tak poprosím kolegu. Ten společenský je správně, ale ten legislativní jsem tam nezařadil. Ale za odvahu pak si vyberte. A nevím, jestli ještě někdo chce zkusit ten druhý. Takže máme společenský a ten druhý. Technologický ne. Nevím, kdo to řekl. Je to správně. Jestli někdo teď ještě zdvihne ruku, OK, tak ten obchodní je správně. A ta zvláštní věc na tom je, já to přeskočím, ten obchodní, ten bude jakoby to nejdůležitější kritérium vždycky. Od začátku až do konce biznisu, až do konce světa. Dokud se prostě z těch dat bude něco prodávat, bude to problém. Společenský, to je teďka jakoby docela akční téma prostě velkýho bratra, kdy Facebook má vaše data, Google má vaše data, všichni mají vaše data z toho, co používáte. A pak je ten problém, kdo jak to použije. Jestli znáte třeba kauzu Cambridge Analytics, tak tam vlastně jako to bylo takový neškodný. Oni si koupili data od Facebooku a z toho prostě vytěžili informace o tom, kdo ještě nebude volit o tom Brexitu a jak ho dostat do toho, aby o tom Brexitu volil. Jakoby krásný případ, jak si projít tu hierarchii a jenom z těch dat udělat nějaké rozhodnutí a jak ty lidi přesvědčit. Eticky už je to jako velký ne. Jo? Prostě ty data se neměly nikdy dostat ven. A ten obchodní, jak už jsem zmínil, tak ten je v tom, že úplně na začátku jsem to řekl, vy ze začátku máte ty data
jako náklad. Prostě máte někde nějaký datový centrum. Prvních pár let, když začnete jakoby úplně třeba datový centrum, tak to prostě bude brutálně v mínusu, ale musíte mít v hlavě ten plán nebo spíš na papíře nějaký business case, jak časem ty data budete monetizovat. Ať už teda jako nešťastně prodávat třeba jako ten Facebook, nebo je budete třeba používat nějaký optimalizaci svých procesů v rámci své firmy, že vám to přinese peníze. Tak, já koukám teďka na čas, máme do 13.30, takže zhruba 4 minutky. Takže nebudu rozebírat ty další, jenom možná tak ve zkratce ty technologický a matematický teď nepovažuji jako za problém, protože když vezmu třeba 30 let zpátky, tak OK. Udělat si prostě nějakou neuronovou síť na 486, to byste prostě za života nespočítali, stejně tak jako nějaká matika. Nemohli jste prostě jít na nějaký fórum s Pythonem, stáhnout si knihovnu, lineární regresy, neexistovalo. Museli jste prostě vzít knížku, statistika pro první ročník, napsat si to, naprogramovat, spustit. Když ne, měli jste problém. A legislativa ta zase byla jakoby pár let zpátky, to zrovna když já jsem začínal, tak jsem řešil GDPR v IT a tam byl se problém takový, že vy něco děláte třeba 10 let, a pak přijde nějaký DPO, ten Data Protection Officer a řekne, hele, co to tady děláte? A řeknete, no a tady prostě budou ty zákazníky, vím, že to je prostě Karel Máňa, kupuju si tohle, no a vím, že jako když jim dám tohle tu slevičku, tak oni si to koupí ještě víc. Jako, co to nemůžete dělat? To můžete anonymizovat. No pak mě to je na nic. EU. To je teďka vlastně vyřešený tím, určitě jste si všimli, že teďka zaškrtáváte plno checkboxů, to je vlastně jeden z výsledků GDPR, ale neznamená to, že třeba za 5 roků nepřijde GDPR remastered nebo GDPR 2, jo, něco v tomhle smyslu. Takže ten společenský se může přeměnit zase na tu legislativu, ale ten obchodní problém nebo pohled nám tam zůstane. Tak, udělej to. No, a tím jsem vlastně uzavřel už tu naši teoretickou část, kdy rád bych se vrátil k tomu, že opravdu mohlo se to zdát jako, že něco, co fakt víte, ale vždycky až v té škole vyjdete, většinou tady, kdo se hlásil, že už je v práci, tak pokyval hlavou. Fakt jako cílem z té přednášky bylo, že ty data jsou na nic, dokud si prostě jako fakt business neuvědomí, co z těch dat může dostat a jak je může použít. A to je fakt jakoby základ, s kterým byste pak měli jako tu školu vyjít a počítat s tím a právě jim osvětlit to, ty best practices, který vy se tady naučíte, tak jim říct, že vy je musíte dělat. Není to o tom, jako je populární heslo, my to uděláme. Ne, tak prostě my to jenom neuděláme, my to musíme postavit podle nějakých pravidel a nejde přes to vlak. A vy byste právě měli mít i tu roli, že budete vlastně ten biznis tak trochu vzdělávat. No. Kam jsem se tím chtěl dostat, je zase zpátky teďka na naše centrum ve Škodovce, protože jak jsem zmínil, tak pracuji na centru procesní automatizace. A proč tam cílím je to, že v současné době tam máme 2 stážisty právě z VŠE. A chtěl jsem vám to jenom tak nějak trošku přiblížit s tím, že určitě znáte Python, znáte nějaký nástroje pro automatizaci. My používáme teda zrovna Automation Anywhere, vy třeba možná znáte UiPath nebo Blue Prism. Tak my zrovna používáme ten jiný nástroj, ale to ve výsledku prostě jenom v jiný mikině převlečený. A ještě třeba například SQL, případně kdybyste se chtěli víc orientovat do analýzy, můžete tam s náma spolupracovat na tom taky. A je to takový velký oslý můstek s tím, že mám tady ještě takový letáčky, o kterých vám za chvíli řeknu, ale teď si ještě zahrajeme ten ENIAC, ať to stihneme. Protože tu procesní automatizaci vy tu úsporu nějak musíte vyjádřit. A na to je tady takový hezká zkratka FTE. A pokud se někdo přihlásí a řekne mi prostě, co ta zkratka znamená, tak dostane toho ENIAC. Já myslím, že tam kolega v zeleném byl první. Je to tak, je to tak. Chtěli byste to i vysvětlit místo mě? Tam, jak já to jenom vnímám, je, že úplně fakt ve zkratce vy máte nějaký full time. Řekněme, člověk může odpracovat 40 hodin týdně na full time. Takže 160 hodin prostě za měsíc. A vy pak ty FTEčka můžete vypočítat tak, že udělal jsem tu automatizaci, ta šetří 20 hodin týdně, spouští se to teda každý týden, takže 80 hodin to ušetří za měsíc. No a z toho vám teda dá ten poměr, že ušetříte 0,5 FTE. Je to takový eufemismus, protože prostě HRisti se nemohli dohodnout na tom, jestli ten půl člověk, jestli pak šetříte nohy, nebo jestli prostě šetříte torzo. Takže tohle se dá jako daleko, daleko lépe vyjádřit. Takže kolega v zeleném, toho si nemusím pamatovat, aby dostal toho ENIACa. K tomu dostanete i tu taštičku.
A myslím, že to stíháme dobře. Protože tohle už je úplně jako finále. To je finále. Kdo by měl zájem právě ohledně té stáže, tak tady můžete kouknout na ten QR kód. To vás dá na stránky Škoda kariéry a můžete tam buď odebírat nějaké novinky z hlediska kariéry. Můžete ohodnotit i tuhle přednášku, pochopitelně jenom pokud tam dáte nějaké pozitivní data. A můžete se ale podívat i na tu škodukariéra.cz přímo. A tam vlastně najdete i pracovní nabídky, nebo spíš myšleno, jaký nabídky stáží už jsou teď a jaký třeba závěreční práce, pokud vás zajímalo psát ve Škodovce závěrečnou práci, tak ty informace tam najdete taky. Jinak jsem chtěl ještě dodat, že tady na vše přednáší moje kolegyně Lucka Bémová, takže po nějaký přednášce se můžete klidně jí taky na to zeptat, přidat jí nějaký kontakty, určitě s váma zůstane v kontaktu, je dost akční, ve Škodovce pak na to mají každý týden prostě speciální schůzku. To je fakt ode mě všechno, vidím, že kolega už to se chystá na dalšího, takže jenom za mě si pamatujte fakt, že data jsou na nic a je to v pořádku. Vy ale z nich můžete prostě vytěžit tu hodnotu pro biznis, pak jsou na něco. To je teda ode mě všechno. Kdybyste nějaký dotaz, tak můžete se zeptat rovno tady, až si budou lidi něco přebírat, případně až já si to budu balit, nebo mě prostě vyvíst na chodbu tady za sako a na něco se zeptat. To je za mě všechno, díky.